Chci vidět ty tvý svěřence, jak poběžíte ten závod. No, ty tví nejsou o nic lepší. Moji jsou nejlepší koně v České republice. Ty tví ti udělají leda ostudu a strapní se. Moji mi ostudu neudělají. To ty tví. Naši dostihoví koně jsou nejlepší. Chci vidět toho tvýho formana, jak zvládne uběhnout celý závod. Můj forman je ze všech koní nejlepší. Víš to? Ten tvůj železník je na prd. Chci ho vidět, jak spadne hned na první překážce ve steeplechase. Ten nespadne nikdy. Ten tvůj forman si o sobě asi hodně myslí, co? Radši nepůjdu se tady s tebou hádat. Asi si hodně myslí. Prosím, Bělko, pojď sem. Už běžím, pane trenére, už běžím. Co potřebujete? Zavolej mi sem všechny naše dostihový koně, prosím. Ano, co pa se stalo? A co tady zase dělal ten mrzout? Jenom říkal, že naši koníci nejsou dobrý. Ale oni to vyhrajou, já to vím. Všechny dostihy, i steeplechase, i rovinky. Já to vím. Prosím, Bělko, zavolej mi je sem. Trenére, volal se nás? Ano, Amante, ano. Budeme muset víc trénovat. Jo, to bychom měli. Viděl jsem, jak trénujou ve vedlejší stáji a docela jim to jde. Taky jsem si všimnul. Musíme trošku víc zabrat. Barbaro, prosím, tebe si vyzkouším jako prvního. Ano, trenére, už nastupuju. Vy ostatní zatím přineste stopky a budeme jezdit. Tak, Barbaro, tak se připrav a jeď úplně naplno. Ano, trenére, poběžím. Tak co, trenére? Bylo to aspoň trošku dobrý? Výborně, máš úžasný čas. Další. 16, pojď, ty to určitě taky zvládneš. Výborně, výborně se zvládl. Děkuji, trenére. Pojď, Ťumene, ty to snad taky zvládneš. Jasně, zvládnu. Výborně, zrychli. Výborný finish. Další. Amante, pojď. Ano, trenér, už běžím. Tak to bylo úžasně rychlý. Máš výborný čas. Železníku, ty to snad zvládneš. Výborně, rychlejš, rychlejš. Krása. A nakonec ty, Registáno. Ty poběží jako první dostih, takže to zvládni. Ano, pokusím se. Naši frajírci. Hele, Hermane, jdi z našeho pozemku. Ale já jsem na našem pozemku, takže mi nemáš co vyčítat. Už se velmi těším na zítřejší dostih. To je ale ošklivý mrzout. Nemám ho ráda. Já taky ne. Já taky ne. Koukali jste, jak trénujou ty vedle. To bylo podívaná, co? Vůbec to neumějí. Náš forman je předběhne, to je jasný. To máš pravdu. Formane, pojď sem. Co je, kluci? Se těším, až jim to zítra natřem, co? No jasný. Výborně, Formane, ty to zvládneš, jsi nejlepší kůň. To máte pravdu. Formane, pojď sem. Pojď sem. Už běžím, trenére, už běžím. Zítra předveď svůj nejlepší výkon, jasný? Jasný, trenére, jasný. Já jsem vždycky nejlepší. Trénoval jsi dneska? Já nemusím, jsem přece nejlepší.
Máš pravdu, máš pravdu. Těším se na zítřejší závod. Já taky.